Když se řekne panelák, tak to nevzbudí kdo ví jaké emoce. Ale byt v panelovém domě má hned několik výhod. První z nich je praktičnost. Pokoje jsou obdélníkové, dobře prosvětlené a jejich variabilita je velmi vysoká. Druhá výhoda je to, že jsou prověřené, to znamená přesně víte, co kupujete a do čeho jdete. A tu třetí výhodu, tu vám řeknu na konci pořadu. Jmenuji se Ládě Jandáček a dovolte, abych vás pozval na prohlídku bytu 3+KK v Mrkvičkově ulici v Řepích. Dnes jsme pro vás připravili byt po rekonstrukci ve třetím nadzemním podlaží panelového domu s výtahem, dispozicí 3+KK a celkovou podlahovou plochou 81,9 m čtverečních. Dominuje zde velký obývací pokoj spojený s kuchyní, ze kterého lze vstoupit na lodžii. Tady vaše rodina bude trávit nejvíce času a jsem si jistý, že zde zažijete spoustu příjemných chvil. V prostorném kuchyňském koutu s ostrůvkem pak mohou vznikat ty nejlahodnější delikatesy domácí kuchyně. Dvě ložnice jsou umístěné směrem ke klidnému chodníku a nabídnou dostatek klidu ke studiu a odpočinku. Byt má koupelnu s vanou oddělenou od toalety a jako velkou výhodu považuji dvě komory s dostatkem úložného prostoru. K dispozici je i sklep. Okolí jsou obchody, restaurace, lesopark a dokonce i cyklokrosová dráha. Byt je v tuto chvíli v družstevním vlastnictví s nízkou anuitou a je možné ho převést do osobního vlastnictví a financovat jeho koupi hypotéku. Slíbil jsem vám ještě třetí výhodu. A tou je pokoj navíc, protože za cenu tohohle bytu seženete sice cihlový, ale bude jenom dvojpokojový. Pokud vás nabídka zaujala, budu se těšit na osobní návštěvu. Hodně zdraví.